Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem připravoval scénář, říkal jsem si, o čem bychom mohli si dneska popovídat. No a v tom jsem se podíval na e-mail a zjistil jsem, že tam mám jeden zajímavý dotaz, který se dovolím říct, že možná neřeší jenom jeden člověk, a to je, jestli můžete být se svým ex nebo se svou ex kamarádi. My se nebudeme zdržovat, protože pevně věřím, že tohle téma má tady místo k tomu, aby jsme ho rozebrali. Takže užijte si dnešní video. Jdeme na to. Budu rád, když toto video podpoříš lajkem, klikneš na odběr, klikneš na zvoneček, aby ti neuniklo žádný další video, a napiš schválně právě teď, hned sejdi do komentářů a napiš, jestli si myslíš, že můžeš být se svým ex nebo se svou ex kamarádi. Pojďme se podívat vlastně v rychlosti a ve zkratce na to, co se děje při tom, když jste s někým ve vztahu. Vy se v tenhle ten okamžik vytváříte mezi sebou takové spojení, které, dovolím si říct, možná ani neplatí nebo není tak silné, co se týče vlastně rodinných vztahů. Tohle je velké tvrzení, já si to uvědomuji, každopádně zamyslete se nad tím. Máte člověka, kterému dověřujete na 100%, na 150%, vy se mu otevíráte i z ty intimní stránky, vy s ním zažíváte něco, co jste s nikým nezažili, máte nějaké třeba i své poprvé a tak podobně. Tohle to všechno buduje velice, velice velké spojení mezi vámi. A teď si představte, že vlastně tady nadchází nebo přišla ta situace, možná jsi to zažil, takže si to ani představovat nemusíš, toho rozchodu. A někdo ti řekne, hele, jenom takhle vem, luskni a zapomeň všechno, co jste spolu prožili, zapomeň na všechny city, které se k danému člověku měl nebo měla. Myslím si, že ti, kteří to zažili, vědí, že je to téměř nemožné, a v okamžiku, kdy to náhodou zkoušíte aplikovat, tak vás to spíše přivádí k mnohem většímu stresu a k mnohem, já bych řekl, drastičtějším výsledkům, než kdybyste si tou bolestí přece už jenom prošli. To, že jeden z vás tohle to udělá, souhlasím. Nebo že takhle, že jeden z vás tohle to dokáže udělat, souhlasím. Nicméně vždycky tady bude problém u toho člověka, který si nechtěl rozcházet. Čili člověk, který se s vámi už rozcházel, který už došel do toho okamžiku, že se rozhodl pro ten rozchod, tak ten nebude mít ten prožitek tak náročný možná jako vy. Ale vy, který jste z té druhé strany, tak pro vás ten celý proces bude opravdu náročný. Co si budeme? V tom směru vám nebudu nic nalhávat. Není to proces, který si budete užívat, zvlášť, že jste sebemrskáč, tak ten moment ano, ale jinak je to samozřejmě náročný proces. Přičemž čím déle ten vztah trval, tím je to náročnější. A jestli náhodou máte společné mazlíčky nebo mazlíčka nebo děti, tak v tenhle ten okamžik zapomeňte na to, že se sejdete s daným člověkem jen tak a řeknete si, jo, nazdar bráško, nebo nazdar segra, jak se ti daří. Prostě takhle to fungovat nebude. Vy máte něco, co vás pořád bude spojovat, vy máte tam něco, co vám bude neustále připomínat váš vztah. A o to náročnější by bylo potom dělat, že vlastně jste jenom kámoši. Samozřejmě, že existují výjimky, samozřejmě, že existují lidé, kteří mi můžou napsat dolů do komentářů, že jsou ve vztahu s výhodami, nebo že mají kamarádství s výhodami takhle, nebo že po svém vztahu jsou se svým ex BFF a tak podobně. Ano, tyhle ty komentáře vidím nebo čtu často, ale po několika měsících tyhle komentáře mizí nebo minimálně se už neopakují od daného člověka. Za sebe osobně můžu říct, já ve svém okolí lidi, kteří po rozchodu jsou se svými bývalými nejlepší kamarádi, tak těch znám asi nula. Já osobně neznám nikoho, já ani tohle nedoporučuju, protože vemte si to, že vy se budete scházet okamžitě po rozchodu. Tenhle ten okamžik, vy nemáte vyřešený spoustu otázek, ty otázky budou vznikat a budete, nebo jeden z vás je bude pokládat. To znamená, proč jste se rozešli, jestli to nechcete dát ještě jednou dohromady a tak dále a tak dále. Teď se dostanete do toho bodu, že se teda nějakým způsobem jeden nebo ten druhý nechá ukecat a vy do toho vztahu jdete znova. Během tak krátké chvíle se dá hodně málo věcí změnit, takže většina věcí se nezmění a vy jste znovu v tom uzavřeném kruhu, kde se všechno bude opakovat. Znova přijde na rozchod, který byl ze stejného důvodu jako minule, a voilà, dámy a pánové, tímhle s tím se dostáváme
na, nebo k odpovědi na dnešní otázku. Za mě osobně kamarádství s bývalými fungovat moc nebude. Minimálně z jedné strany vždycky nastane problém. Je to podobné jako u tématu kamarádství s výhodami. Ano, pro jednu stranu to může fungovat, ale pro tu druhou vždycky nastane nějaký zádrhel, nějaká otázka, nebo se znovu probudí ty city, protože přece už jenom jen tak lusknutím na všechno zapomenout nelze. A čím více toho daného člověka budete vidět, tím více, protože jak už jsem říkal v X videích, emoce jsou to, co vám pomáhá si vaše vzpomínky udržovat o to déle. Takže vy pomocí toho budete trápit i sebe, i vašeho bývalého. Tohle je pro dnešek ode mě, pánové a dámy, všechno. Já nevím, proč jsem takhle začal. Já vám děkuji za shlédnutí videa, přeju vám, abyste měli svého životního partnera do konce života, abyste tuhle otázku nemuseli řešit nejlépe vůbec, po případě, abyste už ji v budoucnu nemuseli řešit. Děkuji vám za shlédnutí videa, užívejte si pozitivního života, těším se na vás zase příště, zatím ahoj.